Můžete hvízdat, aby přišli dementi a není Pepo někdo v tomhle tom křo? Včera víte, že když si dáte panáka pokaždý, když někdo v chatu napíše tohle už není Assassin's Creed Baby Rage, tak skončíte v komatu do konce streamu. Tohle mě úplně děsí, jak tady celou dobu je to zmáčkni V a přivoláš Ikara. Kamo, já nechci nikoho takovýho volat, což bude skákat z okna, ty vole, s tím, že utíká do Kanady. A nebo ještě přijde a bude vyhrožovat, že se odstěhuje do Londýna, když vyhraje ty vole Zeman ve volbách. Takže všechny. Co ti jebe? Kokot, to bylo takových, to bylo tak 25 metrů. Ta fuck, ale to mi někdo odšotněte, co to kurva? Jaký je můj neoblíbenější díl Unity? Teda Assassin's Creed? Unity, ano. Je mi 25 a ještě jsem v sobě neměl kluka, jsem divnej. Ano. Jak sedí? Kamo, já ho nemůžu zabít, když takhle sedí. To nejde, to je moc cute. 10 seconds later. Prdeli tohle. Vojto, přijeti do Prahy, sním ti zadek, snej. Co? Mamba zelená poslala 50 korun, Vojto přijeď do Prahy, sním ti zadek, dvojtečka snake, dvojtečka. Ale já si nemůžu nechat jíst prdel, okej? Okay? Se začen, pičo! Líbí se ti, co vidíš, Vojto? Kámo, to jsi nepoustnul. Krajle si, tak seš kokot. Ok, dobře. Čere, líbí se vám, co vidíte? Líbí se vám, co vidíte? To je prdelka, panečko. Je to ve skutečnosti Krajles. Je to Krajles. EN 7, řekni mi jméno, taťko. Jo, je. Teda ne, tohle nebudu dělat. Nic takovýho. Tak, co tu máme za míst? That's a lot of damage. Co to do píči? Ten ořez, ty vole, ten ořez je tak Lidl, čede. Ten ořez je tak Lidl, the fuck? Každopádně tady jasně víme, dobrý čede. Kdo se těší na tadyhle tu hru? Tohle bude můj náhledák na první epizodu. Tohle bez prdele, tady jenom přidám vole jedničku a tohle z toho bude můj náhledák na první epizodu. Vojtěch 12, polotmavý ležák. Holap, jak jako polotmavý? Ale hele jo, 40 korun za půl litr, I'll take it. V práci je známá youtuberka Kristýna Třešňáková, která na sociálních sítích vystupuje pod pseudonym Týnuš Třešňáková. Já neudělal tadyhle ten mím, to udělal, prosím pěkně, uživatel z Agraelova prostata. Foje, tohle je on mím. Če, nikdy nedělejte drogy, jo, prostě podívejte, co to udělalo s Draco Malfoyem, jo. Kompletně ho to rozmrdalo, nafouklo mu to hlavu jak balón, udělalo mu to kouty. Agr Spook, 25 a kouty. Dobře, já myslím, že jdeme hrát, ale to jestli jsem skrýt reči hoši. Jej, Čere, to je moje oblíbená postava z Origins, kdo je taky šťastný, že je spá... ...kvý systém, bych si trošičku zaroloval. Noční můra, nikam bych se nedostal, zase byste píčovali a Resident sleeprovali mi tady, OK? Takže tak, třetí nejlehčí, adekvátní pro mě. Proč je Leonidas tak starý? Dobře. Vzhledem k tomu, že mám pouze základní vzdělání, tak moje fakta jsou omezená, nicméně. Kdybyste nekoukali jenom na ty posraný hollywoodský filmy, tak byste actually věděli, že Leonidovi
bylo docela dost v bitvě u Thermopyl. Naučnej stream čere dneska. Kassandra, Alexios. Nijak se neliší od sebe, kromě toho, že jeden má pipík a druhá má, já nevím, asi. Prostě nemůžu usuzovat v roce 2018, ale prostě hej jo. 1400 lidí hlasovalo a stejně je to 50 na 50. Kamo, má vůbec někdo retardovanější chat než já? Kassandře je vidět pod sukní, když s ní plaveš? Alexiovi taky. Vojto, ještě si neřekl tvoji oblíbenou větu na začátek streamu. Čere, víte, že jsme ještě furt neklesli pod 3k subs? Action is coming. Takže nice. To slabko, omluv a se do prdele, ty bílý loadovací obrazovky, 50, proč Ubisoft? 50, cítíme se dotčení. Čere, ty obrovský soše, dia, můžete vlíst na penis. Já to udělám. Co chceš? Neříkej mi, že chci donate. O, oh, oni tu actually jsou! Díky Ubisoftu, díky moc, ty vole. Ty jsi mi ušetřil právě ty vole 90 euro. Děkuju moc, čere, prejzněme Ubisoft, že tady dali manuální savey do hry v roce 2018, ty vole. Kůrňa, děkuju. Jsem tak rád. Tak, my jsme si vybavení na sebe. Stoku. Už zase? Kamo, já jsem si říkal, jak dlouho to bude trvat, než se mi něco stane v té hře. 2 minuty gameplaye, čo? 2. Proč mi to ta hra dělá? Nová obrazovka. Takže, máte tady klasický meč, já mám tady ten level 5, který jsem si koupil za Uplay body, čili nesuďte mě. Nechtěl si vylézt na to péro? Jo, ale je tam vzadu. A já ho mountnu, já mountnu toho gigantického čuráka. Teď hned, čere, udělám to pro vás. Jdu na ten penis. Čere, líbí se vám, co vidíte? Líbí se vám, co vidíte? Na tohle bych špalát neměl. Yes! Já jsem vylezl na obrovský péro. Tohle je nejlepší díl, jestli si jim skrýt zatím. Který jiný díl vám dovolil vyset prostě z chlapskýho péra? Můžu na koule? Ježišmarja, ty vole. Já visím z koulí. Máš práci, Alexie? Ano. Jdu si totiž vzít nástěnku. Čere? V jaký hře Open World jsem jenom viděl úkoly na nástěnce? V jaký neznámý undergroundový hře jsem jenom tady to viděl na vývězce? Forza. Přesně tak. Byla to Forza. Elder Scrolls Online. Are you out of your fucking mind? We can get the money back! To bylo slovo na F? Myslím, že tohle můžou hrát i děti. What the fuck? Já jdu radši hrát Season 6 ve Fortniteu. Já se taky těším, čede na Assassin's Creed Primal. Moje, představte si, jak tam budete dělat asasinace, jo? A takhle budete mít, prostě, normálně kus šutru, špičatej, budete mít takhle kůží, obmotanej okolo ruky. A takhle prostě, jaj, ono vole, unga unga. Oh, to je pes! Musíme ho sejmout, čere, ten je proti mně. Ne, ne, nebudu střílet psa. Mám nějaký zásady, okej? Okay? Psa zásadně mlátíme. Svině jedna! Přesně tak. To jejich zdlouhový povídání, jde přeskočit nebo ne? Proč je v mojí Assassin's Creed hře? Jsou tam 2 minuty dialogu. Až to nevydrží, musím něco dělat rychle. Ninjo, hraj to rychlejš ten Fortnite. Čili musím být 100% transparentní. Každý měsíc posílám fakturu Epic Games, protože dostávám prachy za promo Fortnite Season 6. To je taková píčovina, že to jdu udělat. Čili jestli v téhle z těch hře můžete skopnout medvěda ze skály, tak je to 10 z 10 nejlepší hra roku.
To je snad ne. Prdeli tohle. Jak pytel hoven, ty jsi 600 kilovej ty vole medvěd? Kde ty vole ze srázu, jak pytel hoven? Slyšel jsi ten novej song youtubeři? Kamo, proč by si prostě chtěl slyšet song, který se jmenuje youtubeři? Holka, co dělá u CD Projekt Red Community Managera, tak streamuje na Twitchi, jmenuje se Lilaya. Někdy jdej host, třeba dostaneš Cyberpunk čepici. Třeba mě Cyberpunk pozve na nějaký na gameplay, ty vole, jak od Richard dostanu super cool limitovanou sošku, kterou jsem chtěl už od roku 2013, zatím musím koupit z eBay za $400. Vydrancuj národní truhlu. To je quest pro Babiše. Baví tě odpovídat na pitomý otázky, který konkrétně tvoje? Ano. Ano. Tak, věk je jen číslo. What the fuck? To co je za misi? Jo, teď musíš mít pořádnou káru a barák, dřív stačilo vohnout chlapa a byl si v pohodě. Čere, hele jo, že jste byli bohatý, bylo jakože, že jste pak byli homosexuální, ne? Že kvůli tomu, že jste byli homosexuální, jste byli bohatý, to tak nefunguje. Kde jako kurva jsou, ty zmrdí, ha? A je. Agraelus jednou hrál, roleplestra zajebal. Twitch mu na to řekl jasně, vrátíš prachy neodkladně. Jinak tě, ty mladý tele, nakopeme do prdele. Ano, Vojíta se však pouze usmál, spodní prádlo rychle sundal. Co? To je konec mojí... Agraelus na začátku streamu, budu rašovat hlavní dílovou linku. Agraelus po dvou hodinách. Jdu opíchat starou babu. Ale já jí nejdu opíchat. Čili tohle to nedám. Ne, to neudělám. A ne. Your husband is tired. Allow me to satisfy your hunger. I've never been with a mercenary before. Ne. Very well, let's see what you're made of. Ne. Jak tam prostě jenom stojí. Máš problém, tvoje sestra je Deimos a tvůj kůň je Phobos. Jako... Buď to je jenom náhoda, anebo v mojí rodině byla zoofilie. Prostě... Něco to musí být. Vojto Plz, jaký to je díl Alienu, jak jsem psal do chatu, že se mi ségra vlezla na PC a že se omlouvám, že bude psát kokotiny a tě prosil oban, ty jsi mi řekl prostě se odhlas z Twitche.